Jaká je svačinka? Dovidovi? Je dobrá? Myslíš, že to sežereš celý půlku varočky? Co, bobe? Je to bene. Je to bene. Je to bene. Je to memeno. Memeno? Memeno. Dneska volej Prézu. Jestli bys tam hodil Zemana, tak řekni dovi, dovi, dovi. Jestli řekni Drahoše, jestli bys volil Drahoše, řekni dovi, dovi, dovi. Ne, ani jednoho. Nevyhovující.